Takže ahoj, dneska to bude takový rychlý seznamovací video. Je nedaleko střelnice, ale to je jedno. Bude to o tomhletom stroji. Je to nový stroj, který jsem pořídil. Vlastně všichni víte, že jsem měl pár hajsek, ale tohle to byla taková vlastně fakt vysněná konfigurace. Co to je? Je to Toyota Hiace, rok výroby 2003. Je to auto ve 4x4, D4D, 75 kW, 2KD, označení motoru, na střeše zdvihací stán pro 6 lidí. Dáme se takovou rychlou exkurzi kolem dokola a to bude asi dneska všechno. Takže na autě jsou nazutý Grip Maxi, ATčka, jsou úplně nový, to jsem si kupoval já sám, protože jsem to chtěl na tu čtyřkolku, aby to trochu něco projelo. Jinak auto je samozřejmě takový hodně sflikovaný, ten co měl před mnou ho hodně jenom namaskoval na prodej, jako nebylo vůbec levný na to, v jakém je stavu. Celkově se hádala přední zadní náprava, když jsem to koupil, a doteďka to není ještě top, už to bylo hodněkrát v servisu. Auto disponuje modernějšíma digitálníma budíkama, má na je to 275 000 km, jinak je to prakticky holobit, švihadla, klimatizaci tady nenajdem, prakticky nic. Jinak je to prostě obyčejná hajska, už s takovým tím držákem na různý dokumenty. U spolujezdce není ani airbag. Jinak samozřejmě držáček na napětí tady nemůže chybět. Ve obou dvou dveřích kapsička. A jinak vepředu asi nic zajímavého. Jediný co, takže ty novější hajsky už mají tamhle takový to madlo na nastupování, aby se lidem nastupovalo líp. Takže to by nebylo nic zvláštního. 8-ball jsem si musel přendat z minulého auta a samozřejmě barevný koberec nesmí chybět, aby tady bylo trošku veselejš. Tak, to by byla přední část, na který toho není nic moc zajímavého. Posuneme se dozadu. Tady je velká sedačka, která je rozložitelná do postele a vlastně se nám tady to pak vytvoří vlastně jakoby spací místo. Vedle jsou tady ty nádherný karavanácký skřínky. Na autě je solár, bohužel k němu nebyl žádný kontrolér, nic, takže tohle to jsem objednal já z Číny a solár jak si funguje. Tady je vlastně alternativa Cyrixe od vevodu. Tohle to má trošku výhodu v tom, že to umí přepouštět na obě dvě strany, takže pokud mě dává dostatečně solár, tak se mi nabíje i baterky, co jsou v motoru. Jinak tady jsem si samozřejmě koupil z Číny nějaký takovýhle panílek. Tentokrát jsem volil červenou barvu, dřív jsem mýval modrou. Volil jsem červenou hlavně kvůli tomu, že modrá, když jsem to měl v noci zapnutý, v bývalém autě tak hrozně moc oslňovala. Červená předpokládám, že bude oslňovat daleko míň. Takže tak, tady je vlastně uložený prostor nějaký. Sedačka jde posouvat až úplně dopředu nebo dozadu a vlastně se dá i jakoby přetočit, že vlastně opěrátko se udělá z toho podsedáku a z toho takový velký sezení tady. Sem časem přijde kuchyňka tady do toho prostoru, kterou si vyrobím sám. Mám doma dřez z karavanu, takže to vyrobím sám. No a to nejlepší tady na tom autě je vlastně tady ta střecha, že jo. Je takhle veliká, dá se tady stát, v případě, že tady člověk nechce stát a chce tady pobývat, tak se dá tady vlastně sundat tohle z toho a tady se vlastně vytvoří krásná postel velká nahoře. Kam se leze teda takovou hodně úzkou škvírou, ale není to nic, co by se nedalo. Jinak je to dvoušoupačka, což je super, protože vlastně kdykoliv, když potřebujete něco vykydat nebo vyvětrat to auto, tak není problém. Vzadu jsou lítačky, ty mě trošku mrzej, kdyby tady byly výklopky, byl bych radši, ale lítačky jsou taky dobrý. Tady je vlastně už 75 olověná baterka, kterou jsem si semka dodal já sám. Vlastně jsem se tady nějak napočítal, jak by to tak mohlo vycházet. K tomu soláru by tahle měla bohatě uživit celý to auto, to co já potřebuju. Tady jsou nádherné takovéhle tady ty pojezdový
šuplíky, tady jsou pod postelí, že jo, tady mám lednici kompresorovou, která má tady vlastně, jsem jí udělal zásuvečku, aby se tady mohla nabíjet bez problému. No, a tady vlastně jsou klasický karavanový skříněčky. Spoustu uložených prostor, tady vlastně po stranách a tak, tady už jsem začal zaplňovat všem možným bordelem. Tady nahoře přihrádka na deštníček, jako paráda no. Jinak Hajska má výhodu oproti téčku, že má takovýhle systém, že když to přesvaknete sem, tak vám to prostě nezavře vítr ty dveře, jo. Ještě to povolím, šup, takhle by mi to mohl zavřít vítr, by hodně foukalo. Na autě byl žebříček, ten tam byl z výroby. Vlastně ta střecha je pochozí a má na sobě dokonce nějaký jakoby hagusy udělaný. Takový železný, jak střecha je z nějakého kovu, jako docela brutálně těžká. Z nějakého plechu navohejbanýho a svařovanýho k sobě. Vepředu bohužel tady ty písnice už moc nepísnicujou, jsou takový hodně vyžilý. Takže tady prozatím musí být tady to prkno, aby se to udrželo nahoře. No a sem bych chtěl časem, jestli vlastně nějaký uchytete, něco bylo prostě, ale nevím co. Ale semka bych chtěl časem dodělat držák na 20 kanistr. Klasický zelený z vejtřasky. Jinak auto má tažný na 2,5 tuny, teda 2,5, kecám na 2 tuny, škoda, že není na 2,5, když je to 4-kola. No, bohužel, není všechno optimální. Klasicky nádherný, veliký, obrovský ty ofuky, které dělají fakt příjemný vzduch vevnitř, i za vyšší rychlosti, nehučí. Že to si myslím, že by bylo tak jako dneska všechno. Do budoucna dopředu chci koupit termo záclony, clony od Koeniga. Mám určitě natočím, jsem tam už předdomluvený, že mi udělají na míru na tohleto auto, protože je nemají zatím. Ještě to, že tam přijedu, oni se to nějak oměřej, ušou mi na míru. Vzadu to půjde všechno zatemnit úplně do černý. Si představit, že to bude úplně černý. A v kufru taky prostě propustnost 5%. By úplně bohatě stačilo. No, jinak co už jsem tady musel dělat je, vlastně tady na druhé straně jsem musel opravovat pojezd dveří, je to tady takhle navařený, musel jsem tam navařit nějaký prostě kus plechu, protože to bylo úplně tak voježděný těma kolečkama, že tam to kolečko padalo, už tam začala se dělat dírka, takže jsme tam takhle navařili kousek plechu s kamarádem, aby to pěkně jelo po čem jezdit a vypadá to, že se to fakt povedlo, že to tam teďka nepadá někam do nějaký díry a že to je docela funkční. Jinak jak vidíte, prostě je to hrozně hnusně zamaskovaný auto, který prostě bývají majitel jako fakt namaskoval a vůbec se s tím nesral, jako zastříkal půlku věcí barvou, jak to prostě stříkal, aby to bylo na prodej, šup šup. Aby na tom co nejvíc vyrejžoval, myslím si, že na tom vyleze hromady flíčků. Ještě koukneme do motoru, co tam je, jak tady, abyste věděli, že stojíte na rovince, jsou byť nějaké, tak tady jsou dvě bublinky. Šup do motoru. Tak, motor je teda to D4Dčko, je to Common Rail. Je takovej, že vypadá, že už chudák něco zažil. No, doufám, že ještě něco zažije. Že to není konečné. Jak jsou tady vepředu dvě baterky. Vlastně připojený ten vevor. Já už jsem dělal rozvody, to jsem si udělal já. Tady mám, dokdy je mám. A filtry a voleje, to jsem si už taky udělal já. Takže tady mám taky, dokdy to mám. Filtry a voleje. Takže se na to těším, doufám, že mi tohle auto bude chvíli sloužit, i když vypadá trochu divoce, ale prostě to nešlo nevzít. Prostě 4-kola, v longu, pro 6,
a se stanem, to prostě nešlo nic. Takže jestli chcete vědět, jak to budu dodělávat tohle auto, tak určitě začněte sledovat. Já už se teďka moc těším, až se s tímhletím autem podívám někam na nějaký pořádný trip. Jinak, jak jsem dodělával tady tu elektroniku, vzhledem k tomu, že tomu úplně extrémně nerozumím, tak to radši nebudu ani moc zveřejňovat, protože nechci, aby to někdo udělal podle mě a pak mu to třeba schořelo to auto. Jo? Takže to bude všecko. Jestli se vám tohle to líbilo, chcete vidět, co s tímhletím autem konkrétně bude dál, tak doporučuji tady dát odběr. No a někde tady a tady se také objeví nějaký další videa, který budou buď k tomuhle autu nebo z našeho kanálu. Jo, mějte se hezky a hlavně kolama dolů. Ahoj.